Tek şans bana hayat verdi tek şans. Pres yap yoksa zayıf kalır defans. Teflon don sevmeyenimiz çok. Destelerim hesabımda yapar breakdance. Adam yerine koymadınız bizi çoğu zaman. Şimdi etrafımda dolaşırsın rol bana. Oh baba yetti şovlara. Bu sene de Bodrum'dayız yine wholesome. Many man bu da many man. Kimse tutmadı ki elimden. Leute reden wie viele von ihnen kennen Jam. Tek başıma kovaladım aynı Bellingham. I'm a boss, eine Ali Koç. Ops rennen meine Jungs, nehmen alle hops. Čau všichni, já jsem Jong a tohle je můj brácha Tomby. Čau, a vlastně je to trošku, dneska jsme tady na trailech, že jo, ale máme úplně zaprasená kola, uvidíme, jestli nám to pojede, jako. No, my jsme se dneska rozhodli jet na takové, navštívit takové zapomenuté traily trošku tady na pohraničí vlastně Česka s Polskem. A jde to vidět, že už to tady dlouho nikdo jako neupravoval a tak, ale my jsme, jak jsme byli menší, tak jsme tu jezdili prostě a bylo to docela fajné. Ale jde to vidět, že to je dost zanedbané, ale i tak se těšíme teda, že si to sjedem a dneska tady mám i kamerku, takže uvidíte nějaké ty záběry z helmy. No a jinak, jak jste mohli vidět v minulém videu, tak jsme si vlastně představili naše kola, takže tady je moje, tady je Tombyho. No a já si myslím, že už dost mluvení a můžeme jít na to. Zeiten, Bruder, schwere Zeiten. Damals wollte ich nur am Leben bleiben. Mama sagte, dass Gott uns liebt. Kämpf, solange es noch Hoffnung gibt. Bis dahin meine ich nonstop, wann ich zurückkomm, weiß nur Gott. City mir ist bad bad. Yangın auf Verkaç, sonumuz sakat. Her gün kovalamaca, sabret. City gel kurnaz. Immer auf fırsat, yol değil hasıl hal. Her gün kovalamaca, aynen. Sonumuz sakat. Her gün kovalamaca, sabret. Tek şans bana hayat verdi tek şans. Pres yap yoksa zayıf kalır defans. Teflon don sevmeyenimiz çok. Destelerim hesabımda yapar breakdance. Adam yerine koymadınız bizi çoğu zaman. Şimdi etrafımda dolaşırsın rol bana. Oh baba yetti şovlara. Bu sene de Bodrum'dayız yine wholesome. Many man bu da many man. Kimse tutmadı ki elimden. Leute reden wie viele von ihnen kennen Jam. Tek başıma kovaladım aynı Bellingham. I'm a boss, eine Ali Koç. Ops rennen meine Jungs, nehmen alle hops. Tadı yok, meine alte Gegend alle los. Kaffe ciao, ich muss los, Bruder, adios. Mama sagte, dass Gott uns liebt. Kämpf, solange es noch Hoffnung gibt. Bis dahin mein ich nonstop, wann ich zurückkomm, weiß nur Gott. City mir ist bad bad. Yangın auf Verkaç, sonumuz sakat. Her gün kovalamaca, sabret. City gel kurnaz. Immer auf fırsat, yol değil hasıl hal. Her gün kovalamaca, aynen. Verschwende keine Zeit mehr, life is too short. Bruder, dein Wort ist keine reliable source. Du bist keiner von uns, also gibt es keinen Support. Ich bin am Acker nonstop, Summer grinded Akkord. Immer meschgul, Bruder, mein Geschäft boomt. Catch me if you can, buch dir einen Direktflug. Rap Fluss in der Bag, ich hab zu viel Para. Meine Jungs machen Dollars, so wie Musiala. Big Bros, wir sind immer noch auf Mission. Diplom nie bekommen, aber Swiss Codes. Tyjo, tak máme to za sebou teda a bylo teda, to jako pořádné to bylo. A jako jeli jsme celkem rychle a drtili jsme to tam úplně a... No, jako já bych řekl, že ten downhill byla naprostá nechutnost. To prostě to se ani nečekal a samozřejmě šlo by to sjet rychleji, ale na to, že jsme tu poprvé za nějaké ty 3 roky, tak jako si myslím, bylo že tam jako dobré. I lístí, jo, a ta trať nebyla v Právě, a ještě vidíte prostě, jak to je i s počasím, že to není vůbec ideální. A tady jsme se jako nesnažili jet nějak jako rychle, extrémně. Je to tak. A jako jo, já doufám, že prostě tenhle trail zase někdo bude udržovat třeba přes léto a tak. No a brácha teda Tomby navrhl, že bychom si zajeli prostě do Polska něco si koupit, do Hrušky nebo někde no, prostě. Myslím si, tu právě jsou ty hranice hned a tady už za mostem je Polsko hned. Takže my jedem a když tak mi do komentářů můžete napsat vlastně jméno vašeho oblíbeného bikera, to by mě docela zajímalo a my teda jedem.
No takže chtěli jsme pokračovat v jízdě, ovšem objevila se tady velká cedule, soukromý pozemek, nevstupovat, pozor pes. A samozřejmě, že bychom tam jako jeli, jo, ale tam byl prostě chlap a chodí tam a zpátky. Ještě ten strašák. Ještě tady je strašák, takže jako já si myslím, že bychom to mohli objet, takže jedem zpátky na trail. Ano, je tam hned ten obchod, takže no jedem zpátky na trail a uvidíme, jestli se to nějak dá objet. Takže nakonec nějaké to pití máme samozřejmě, já penězma už dávno neplatím, ale kartu mi moc mi paní prostě kartu vzít nechtěla, ale nakonec se podařilo přemluvit a máme teda tady tyhle modré exotiky, takže dobrou chuť Tomby, odebírejte jeho kanál, samozřejmě už tam má nějakých těch 1,5 tisíc odběratelů, takže řekl bych, že už je známý a my vám moc krát děkujeme za zhlédnutí, uvidíme se u dalšího videa a zatím čau.